Nazdar na lidi, vítejte v komiksových bublinách. Dneska tady máme po delší době komiks ze znovuzrození hrdinů DC a je to druhý díl All-Star Batmana od Scotta Snydera Konce světa. Když si tu knížku otočím, tak vám tady říká, že tohle není Batmanův příběh, ale je to příběh padouchů. Pokud čekáte něco velkolepého záporáckého, tak budete asi zklamaní, protože to je Batmanův příběh. Je to docela kratoučký, má to jenom 4 sešity, v každém z nich právě Batman míří za nějakým padouchem z té své typické galerky a všechny ty příběhy volně spojuje to, že do ovzduší byly vypuštěny jako nebezpečné bakterie, které dokážou vykydlit města a Batman je samozřejmě ten jediný úžasný, který nás dokáže všechny zachránit. Já s tím, že tady máme vlastně padouchy jako Mr. Freeze, Poison Ivy, Mad Hattera, toho čtvrtýho vám neprozradím, protože ten je v pozadí a tahá za ty nitky. Je to Scott Snyder, takže nečekejte úplně jako klasickýho Batmana, klasický jako sešity plný mlácení. Dále, jako mám pocit, že Snyder se tady ukousl trošku větší sousto a že se snaží tím komiksem sdělovat hrozně jako velký poselství. Jo, ty příběhy nejsou takový ty tradiční Batmanovky, ale stojí hodně na dialozích právě Netopiera s tím padouchem. Jo? Celý je to o tom, že oni se spíš jako sejdou a povídají si, než aby spolu bojovali a Snyder tam právě zkouší, nebo tahá takový jako strašně hluboký moudra. Jo, Poison Ivy vám tam vypráví o nějakých prastarých stromech, o tom, jak nabíjeli lidi feromony a ty víc sexovali a byli uvolněnější a bylo to celý takový super. Mr. Freeze tam dumá o tom, jak by mohl skončit svět a jestli vlastně ta současná společnost je dobrá a stojí za záchranu. A všechno je to takový jakoby rádoby hluboký, ale nikdy to úplně nedotáhne do konce a přišlo mi to s prominutím jako takový hrozně prázdný tlachání, jo, že se Snyder snaží být něco, co úplně není. Jediný příběh, který mi přišel jako trošku zajímavější, byl ten třetí, kde se objevuje Mad Hatter a který se snaží jako přesvědčit Batmana, jestli sám není náhodou blázen. Ano, Snyder tady vykrádá zase trošku Arkham. A jestli se to, co se třeba celý neděje uvnitř jeho mysli, tak ten jako pracuje s takovýma hezkýma tématama, ale nefunguje z několika důvodů, jako pardon, po 70 letech už nás dneska scénarista fakt jako nepřesvědčí tím, že Batman vlastně není Batman a je to příběh uprostřed rozjeté série, jo, kdy vám je jasný, že to takhle prostě skončit nemůže. Jo, takže Snyder se tam snaží budovat něco, co má ale už od počátku naprosto podkopaný základy, ale čte se to dobře, je to hezky nakreslený a ty halucinogenní scény mu tady fungují. A čem vlastně celý All-Star Batman částečně stojí a co je takový hlavní tahoun podle mě tohoto komiksu, protože scénář to moc není, tak to jsou kreslíři, kde celá ta All-Star Batman série je vlastně postavená na tom, že se Snyder vždycky dává do paktu s velkými kreslířskými jmény, kteří třeba nejsou úplně takový jako typičtí kreslíři mainstreamu. V prvním díle, že o to byl Romita Junior, teďka tady přichází ve dvou sešitech Jock, s kterým už Snyder dělal předtím Black Mirror, dělal s ním Witches, je to kreslíř, který zvládá jak supráky, tak horory a nevím. V tom prvním sešitu s Mr. Freezem je to celý laděný do takové jako hororové kresby. Jo, kdy tam Batman prochází opuštěnou polární základnou a skáčou tam na něho ze stínu zombíci. A takhle si můžete říct, že by to působilo hrozně super. Jo. Ten Jock ty zombíky umí. A dokáže jako navodit atmosféru vlastně úzkosti. To jsme viděli hezky na těch čarodějkách. Ale tady je to právě zabitý tím scénářem. Vy se těžko můžete soustředit na temnotu a na zombíky a vlastně nechat na sebe ten komiks působit, když v něm máte milion vyprávěcích rámečků, kde Batman s Freezem vedou ten svůj dialog a furt jako přemýšlí, co ta společnost vlastně znamená, jestli máme mrazit lidi, jestli je máme rozmrazovat a bla. Takže podle mě tohle je tím pádem zabitý a ten Jock se tady úplně jako nedokáže realizovat. Nebo takhle, to, co nakreslil, vlastně moc nefunguje, protože to zabíjí Snyder tím svým přívalem dialogů. Potom se Jock vrací ještě ve čtvrtém sešitu, tady trošku mění svůj kresebný styl, je to už takový jako klasický akčňák, zase spíš než superhrdinská věc, je to akční drámo, kdy tam prostě Batman jede jako na motorce a jsou tam proti němu vojáci. A tady už to funguje a mnohem víc podle mě dokážete docenit ty jeho kvality. Kromě těch 4 sešitů je tady ještě bonusový příběh, stejně jako v jedničce kolem Duka Thompsona, což
je tak zbytečná postava, kterou má snad rád jedině Scott Snyder a furt se ji snaží jako protlačit do DCčka a je podobně hloupej jako v tom prvním díle. Furt se snaží jako ukázat, jak je ten Duke hrozně super, jak není jenom ten další Robin v řadě, ale jak je něco víc, jak má skvělý myšlenkový pochody a pátrá tam po jako Riddlerovi a je to hrozná nuda, ale je to aspoň hezký díky tomu, že to nakreslilo Franka Villa. K jehož kresbu mám rád, ten tak jako hezky pracuje s barvičkama a má prostě jaký svůj jako unikátní styl, ostatně mohli jste ho vidět už ve Strážcích galaxie. Takže paradoxně, když je v téhleté knížce Jock a Franka Villa, dva kresníři, který mám hodně rád, tak se mně nejvíc líbil pro mě neúplně známý Giuseppe Camuncoli, který dělal ten třetí příběh s tím Mad Hatterem a který vlastně jde ruku v ruce s tím Snyderovým scénářem a doplňuje ty jeho jakoby rádoby hluboké myšlenky o parádní psychedelický jako obrázky, kdy se tam jako Batman proplítá svým mozkem a svou myslí a snaží se zjistit, co je realita a co ne, tak tomu se to tady daří. A ještě ke scénáři musím skritizovat tým Black Hawků. To má být jakési elitní komando, které se v těch příbězích taky objevuje, jde po těch padouších, Batman s nimi často bojuje a nevím, nepochopil jsem jejich roli za celý příběh, jsou tady tak málo propracování a není jim daný žádný prostor, že kdyby tady nebyli, tak se vlastně vůbec nic nestane. Takže Batman, konce světa, hele, je to průměrný až podprůměrný komiks z hlediska scénáře. Fakt jako Snyder umí vyprávět, ale tady se prostě snaží o něco, co není. Má zůstat tu jako akce a nepouštět se do jakéhosi filozofování a hloubání, nebo si to má dělat někde mimo Batmana. Co to táhnou nahoru, jsou ti kreslíři, ať už je to ten Jock, Franka Villa, Camuncoli, tak každý ten sešit je dělaný jinak, každý ten sešit je dělaný dobře, byť někdy ta kresba úplně nefunguje tak, jak by mohla. A spíš bych to asi doporučil fanouškům prostě kreslířů, než fanouškům scénáře. No. Toť z dnešních komiksových bublin všechno, dejte vědět, jak se tenhle ten Batman líbil vám, jestli jste našli v těch Snyderových blábolech nějakou skrytou genialitu, která mě unikla. Jo, jako ono, co se to všechno týká kolem toho, jak by mohl končit svět, ale nevím, nějak, jako jsem prostě se Skotíkem nebyl teďka na stejné vlně. Dejte odběry, dejte komenty, však to znáte, pusťte si nějaký další video a komiksu zdar.